Čau lidi, já jsem Wayne a vítám vás u svého nového videa. Dneska se díky spolupráci s obchodem Vaping.cz podíváme na elektronickou cigaretu Smok Stick IO. Podíváme se společně, co dostaneme od prodejce v krabice, zavapujeme si z toho a něco si o tom řekneme. Takže teď se jdeme mrknout na stůl do krabičky. Smok Stick IO nám přijde v takovéhle papírové krabice, zepředu logo Smoku, e-cigareta Stick IO, obsah balení, scratch code pro ověření autenticity. My si ji takhle opatrně otevřeme. Dáme si ten vnitřek. Vevnitř už potom záruční karta a manuál od výrobce. Vy samozřejmě dostanete od prodejce v češtině. Gumový kroužek na ochranu skla. Mikro USB kabel na nabíjení. 2 žlavící hlavy, obě mají odpor 0,23 ohmů a jsou určené pro přímé tahání do plic. A potom už samotný Smok Stick IO. Před prvním použitím doporučuji si tu žlavící hlavu zakápnout. Takhle zevnitř a můžeme i tady po okrajích. Potom si takhle rozšroubujeme ten Stick IO. A tady do té vrchní části našroubujeme tu žavící hlavu. Celé to pak složíme. Tak. Plníme tak, že odklopíme tuhle vrchní část, jako jsme zvyklí u TFV 12 osmiček 4 a naplníme si likvidem až po okraj. Cigaretu zapínáme, vypínáme 5 klikem. Ze zádu máme mikro USB port na nabíjení, LED indikátor stavu baterie. Když se nabíjí, svítí červeně, po nabití zhasne. Ze spodu pak ofuk pro odvod přebytečného tepla z baterie. Jinak při nasazování gumového kroužku doporučuji ho dát buď takhle přes sklo, hlavně si dejte pozor, abyste ho nedali tady na tu část, protože ta vlastně slouží pro přívod vzduchu. No, my to necháme 10 až 15 minut odstát a potom už nám nezbývá nic jiného, než si z toho zavapovat. Co se týče chuti, musím říct, že mě Stick IO přímě překvapil. Jdou rozpoznat i složitější likvidy a celkově je ta chuť velmi dobrá. Jediné, co bych tomu snad vytkl, je absence regulace přívodu vzduchu a nízká kapacita baterie, která činí pouhých 1600 mAh. Jinak můžu Smok Stick IO doporučit všem vaperům, kteří hledají jednoduché a levné zařízení na tahání do plic. Pokud se vám moje video líbilo, odebírejte, lajkujte, popřípadně video sdílejte, já budu strašně moc rád a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.